tak jsem se tady veřejně ztrapnila pro vás, tak doufám, že to oceníte. Když to nacvičuje nějaká fitnesska, která u toho vypadá, jako by se ani nezapotila, že jí to jde úplně samo, tak to pak člověka trošku i odradí, ale když se takhle podíváte na někoho, kdo u toho fakt zápasí stejně jako vy doma, tak třeba se budete cítit hnedka líp, že v tom nejste sami. Ahoj, vítejte zpátky u nového videa na kanále Kila pryč. Já jsem Eva a na začátku listopadu jsem se rozhodla změnit svůj životní styl a zhubnout přes 40 kg, abych se dostala z obezity na normální váhu. Zatím mám za sebou přes 8 kg, ale zdaleka nekončím a celou svoji cestu tady pro vás dokumentuju od samotného začátku. Dnešní video bude úplně jiné, než na co jste zatím u mě na kanále byli zvyklí a přiznám se, že jsem docela dost nervózní. Jak můžete trošičku vidět, tak jsem už oblečená do sportovního, protože dneska ve videu s váma budu cvičit. I když tady ve svých videích neustále dokola opakuju, že základem pro hubnutí je jídlo a kalorický deficit, tak asi každému bude logicky jasné, že pohybem nebo nějakou aktivitou rozhodně ničemu neuškodíte. Moje soukromá historie se cvičením je poměrně obsáhla. Já jsem se v minulých letech snažila ze všech sil najít nějakou aktivitu, která by mě bavila, u které bych vydržela a která by mi právě pomohla s tím hubnutím. A zkoušela jsem snad úplně všechno, různé sporty, fitko, chodila jsem i se soukromým trenérem, i na skupinové lekce, zkoušela jsem to sama, zkoušeli jsme chodit s Vláďou, ale nic z toho mě prostě nechytlo, nebavilo mě to, nedokázala jsem se do toho naplno ponořit a prostě jsem zjistila, že to není pro mě. Nakonec mi ze všech těch mých snách vyšlo, že nejvíc mě asi baví klasické procházky venku nebo výšlapy do těch našich jesenických kopců a případně ještě plavání. Zatím je ale venku sníh, zima, led, takže se mi tam vůbec nechce, nechci tam chodit, pokud vyloženě nemusím. Tak jsem se rozhodla, že zkusím něco zase trošku jiného a zkusím se zapotit tady v pohodlí domova. No a samozřejmě vám všechno natočím a ukážu, abyste viděli, co já osobně dělám a případně pokud vás to zaujme, jste to mohli zkusit taky. Tím, že já sama mám hodně velkou nadváhu, aspoň v tomto videu uvidíte cvičit opravdu člověka s větším bříškem, většími boky, většími nohami a tak dále, abyste viděli, jak to jde někomu s nadváhou. A opravdu si myslím, že když to zvládnu já, tak to zvládnete určitě i vy sami doma. Samozřejmě, ale ještě než začnu, tak absolutní základ je upozornit vás na to, že pokud máte nějaká fyzická omezení nebo bolesti, tak je určitě nejlepší jít za lékařem, za osobním trenérem, fyzioterapeutem nebo něco podobného, kteří vás prohlédnou a budou přesně vědět, co potřebujete a sestaví vám plán na míru podle vašich osobních potřeb. Tak jo, to by k úvodu bylo asi všechno. Já si teďka zapnu hodinky, zapnu si měření, abych viděla, kolik spálím kalorií a jakou budu mít tepovou frekvenci. Ještě teda než začnu, tak vám řeknu, že jsem se snažila volit takové cviky, které většina z nás může dělat doma, to znamená, snažila jsem se vybírat něco, kde nepotřebujeme žádné nářadí nebo příslušenství. Nachystala jsem si akorát podložku na cvičení, kterou budu používat, když budu ležet na zádech. A k tomu ještě 2 kila rýže, které budu mít jako náhradu za činky, protože vím, že ne každý má činky doma, ale kilovku rýže tu možná v kuchyni najdete stejně jako já. Takže jsem si nachystala 2 kila rýže, cvičící podložku a ještě časováč na mobilu, protože tam mám jeden cvik na vteřiny, na 30 vteřin, tak abych věděla, kdy to uplyne a to je všechno, co mám nachystané. Tak jo, já si jdu dát gumičku a můžeme jít na to. Začínáme samozřejmě protažením, i když teda musím říct, že teď, když přidávám tento voiceover a edituju video den po cvičení, tak se absolutně nemůžu hýbat, bolí mě hrozně moc zadek i stehna. Takže i když jsem se snažila protáhnout pořádně před cvičením i po něm, tak to stejně bylo málo. Tím chci říct, abyste důkladné protažení rozhodně nepodceňovali, jinak se nebudete moc hýbat ještě několik dní, jak vás to tělo bude bolet. Takže protažení tady jedu pěkně od hlavy přes ruce až po nohy. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh,
Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. U většiny cviků jsem volila 10 opakování, vlevo nahoře vidíte počet, který z opakování ještě zbývá. Dřepy asi zná každý, tam je důležité držet rovná záda a snažit se zadeček dávat dozadu za úroveň kolen. Výpady můžete dělat i směrem dopředu, i za sebe. Já jsem zvolila výpady dopředu. Pokrčená noha by se měla dostat do pravého úhlu. Opět zkuste mít rovná záda a zatahovat bříško. Soustřeďte se i na dýchání. Nádech, když jdete dolů a výdech, když se vracíte zpátky nahoru. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? U ručkování je důležité snažit se nechat natažené nohy po celou dobu cviku, tedy i když jdu dolů, i pak zpátky nahoru. Pokud vám to nejde, zkuste je rozkročit více od sebe. Dole v prkně jsem se ze začátku snažila dělat i náznak kliku, ale rychle jsem to vzdala, protože už tak jsem byla úplně vyřízená. Something you can forget. I'm living up every breath. I'd rather leave than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said.
Tak a tyto tři cviky si teď dáme ještě jednou ve druhé sérii. Snažila jsem se vám natočit nejen ze předu, ale i z boku, abyste měli lepší představu, jak cviky provádím. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just get buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want. Tady už jsem byla úplně hotová, takže jsem se ani nesnažila jet 10 opakování. Už těch 5 pro mě bylo úplně na hraně mých sil. Tak doufám, že jak budu dál hubnout a zlepšovat kondici, tak se mi pak bude dařit vydržet déle. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Jednoduchý cvik, stačí se soustředit na to, abyste měli nataženou nohu, kterou zvedáte a dávali ji k protilehlé ruce. Tady posilujeme hlavně zadeček. Cvik vypadá nenápadně, ale po chvilce ho zaručeně ucítíte. Opět zkuste mít co nejvíc nataženou nohu, kterou zvedáte, a rovná záda. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took a red pill. I know life's short, so I wanna live real. But how is it supposed to feel? Ke zvýšení stability jsem se lehce opřela o rám dveří. Pak už jenom stoupáme na špičky a tím posilujeme lýtka.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Pro posilování rukou jsou výborné činky. Jestli ale žádné doma nemáte, můžete klidně experimentovat. Já jsem si tady vzala 2 kilové sáčky rýže, nebo třeba můžete naplnit PET lahve s vodou. Já mám tady ruce skoro natažené, ale klidně je můžete mít mírně pokrčené v loktech. Nahoru výdech, dolů nádech. Tady mám rovné ruce, zatnuté bříško a soustředím se na dýchání. Zase nahoru výdech a dolů nádech. Tohoto cviku se snažte držet lokty u těla a zase mějte zatnuté bříško. Nahoru výdech a dolů nádech. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign. A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Lord, give me a sign, a sign. Držte se rovná záda, ruce v loktech v pravém úhlu, závažím se nahoře nad hlavou dotkněte. Opět se soustřeďte na zatnuté bříško a správné dýchání. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Toto je poslední cvik se závažím. Snažte se držet lokty co nejvíce u hlavy. Dolů nádech, nahoru výdech. No mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit worsens. Why pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to say. Tuto sérii cviků snad ani nebudu komentovat, tady se těžce ukazují moje slabiny. Kliky jsem rovnou volila dámské, tedy v pokleku, ale i tak jsem zvládla jenom 5 a to ani nemluvím o tragické technice, ale bohužel to zatím lépe nejde. Pokud máte lepší výdrž než já, klidně si trvání jednotlivých cviků prodlužte. Já jsem dala odpočit podle toho, kolik jsem sama zvládla, ale samozřejmě jestli u horolezce nebo v prkně vydržíte minutu, tak tím lépe pro vás. What you want with you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my play dead. Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never... Pomaličku se blížíme do finále. Pro další sérii cviků jsem si vytáhla cvičící podložku. Začínáme tréninkem rovnováhy. Snažte se zvedat protilehlou ruku a nohu a soustřeďte se na to, aby se vám nepřevažovalo těžiště. Silhouettes of you are like a time. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
You don't ever wanna set me free. Zase potrápíme trošku zadní stehna a zadeček. Snažte se zvedat pokrčenou nohu směrem do boku. Jde do tuhého, sundávám si brýle. I když zvedání pánve není úplně snadný cvik, pořád jsem byla ráda, že si můžu chvilku lehnout. Svaly na rukách ani na bříšku u mě absolutně neexistují, takže stříhání nůžek jsem zvládla jen pár vteřin. Pokud dokážete vydržet déle, tak si klidně video pauzněte, nechci vás při cvičení omezovat svou osobní neschopností a nulovou výdrží. I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather leave than be led. I'll fill the seats as I spread, with every word that I've said. No a na přední stehna je perfektní cvik set o stěnu, ale musela jsem se přestěhovat z ložnice na chodbu, protože jsem se spocenými zády samozřejmě nechtěla opírat ani o stěnu, ani o prosklené dveře. U tohoto cviku se snažte jít dostatečně nízko dolů, abyste měli nohy v pravém úhlu. Next life have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
No a jelikož mi přišlo, že jsem při natáčení tohoto videa těžce selhala a nic jsem nevydržela, tak jsem si dala ještě jako bonus 10 minut chůze na páse, měla jsem rychlost 5 km za hodinu a náklon 5 stupňů. Samozřejmě ale chápu, že málo kdo má doma běžecký pás, takže pokud si chcete dát taky nějaké kardio na závěr, vyzkoušejte třeba schody v paneláku. Já bydlím v posledním 5. patře, takže jsem se běhla až dolů a pak jsem si je vyšla zpátky nahoru. Samozřejmě by bylo ideální jít je několikrát, ale už jsem byla tak vyřízená, že jsem tak dala tady ten jeden výšlap. Po skončení cvičení se opět nezapomeňte pořádně protáhnout, protože i když se vám zdálo, jako mě, že jste toho moc nezvládli, tak to tělo dostalo dost zabrat a další den vám to rozhodně dá pocítit. Jak jsem říkala na začátku, já jsem se sice protáhla, ale i to bylo málo, protože teď aktuálně den po cvičení mi trvá minimálně 30 vteřin, než dokážu dosednout na záchod. Což je docela bolestivý problém, když piju jako mourovatá a chodím čůrat každou hodinu. Takže protažení opravdu nepodceňujte. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way, to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took a red pill, I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel? And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread, with every word that I've said. Dnešní cvičení mám za sebou, teda bylo to těžší, než jsem si myslela. Teda já jsem věděla, že to bude těžké, protože jsem dlouho necvičila, ale tyjo, jak jsem začala ty dřepy, nebo co bylo první, už ani nevím, tak hnedka po těch prvních 10 jsem si říkala, tyjo, no tak to nedám. Já jsem původně chtěla dát u každého cviku 3 série, ale hnedka, jak jsem začala, tak mi bylo jasné, že nemám šanci, takže jsem to snížila na 2 série, takže zhruba těch 20 cviků od jednoho. I tak si myslím, že jsem si dala pořádně do těla. Dívám se teďka na výsledky z hodinek. Píše mi to, že jsem měla průměrný srdeční tep 140 během
51 minut. Já jsem ty hodinky zapla o pár minut později, ale to nevadí. Takže 140 průměr, nejvyšší typovka mi šplhala přes 160, takže to si myslím, že je docela dobrý na cvičení doma, protože 160 mívám, když chodím to kardio do těch kopců, takže na to, že jsem tady jenom ani nehopsala, jenom jsem prostě se hýbala tady v pohodlí domova, tak si myslím, že solidní výkon. A píše mi to teda celkem 637 spálených kalorií, takže za mě super výsledek. Sice teda nechci ani vidět, jak to video vypadá, podle mě to bude velká katastrofa. Ale zase si říkám, pořád lepší než nic a aspoň uvidíte tu realitu, protože když to nacvičuje nějaká fitnesska, která u toho vypadá, jako by se ani nezapotila, že jí to jde úplně samo, tak to pak člověka trošku i odradí, ale když se takhle podíváte na někoho, kdo u toho fakt zápasí stejně jako vy doma, tak třeba se budete cítit hnedka líp, že v tom nejste sami. Tak jsem se tady veřejně ztrapnila pro vás, tak doufám, že to oceníte. Každopádně to by z dnešního videa teda bylo všechno. Já hrozně moc doufám, že se vám líbilo a že třeba aspoň někoho z vás vyhecuje, abyste to taky doma zkusili. Nemusíte vůbec chodit do fitka, pokud se třeba stydíte před cizími lidmi, kteří tam chodí pravidelně a jsou už vymakaní. Fakt stačí takhle doma, ani nepotřebujete žádné činky nebo nějaké příslušenství. Stačí opravdu vlastní váha, dřepy, výpady, nějaké ty kliky, co jsem zkoušela, a zapotíte se solidně, to vám garantuju. Rozhodně je to určitě mnohem lepší, než nedělat vůbec nic a celý den jenom sedět na zadku. Já vám hrozně moc děkuji, že jste video dokoukali až do konce. Jestli se vám líbilo, moc prosím, dejte mi tam ten like nebo napište komentář. A jestli ještě nemáte u mě odběr, tak na něho klikněte, ať vám neunikne žádné další video. No a já se s váma budu těšit zase v pondělí u další rekapitulace týdne. Zatím se mějte moc hezky. Ahoj.